Masopustní čas, tedy doba od Tří králů do Popeleční středy, byla dříve spojována s bujarými radovánkami, hodováním a průvodem maskovaných lidí. Návštěvníci mohli všechny zvyky spojené s masopustem na vlastní kůži okusit na Šrámkově statku v Pileticích. My samozřejmě se snažíme oživovat tradice, lidové tradice, které patřily k životu na vesnici, nejenom na vesnici, a obzvlášť tedy na statku. Takže samozřejmě součástí toho masopustu je masopustní obchůzka, kdy hospodář udílí souhlas k té obchůzce a vlastně se tím uzavírá období, kdy na vesnici nebylo tolik práce, a tak se chasa mohla veselit, byly zábavy, a tím masopustem vlastně to období končilo a pak nastává 40-denní období půstu, kdy se vlastně připravujeme na Velikonoce. Masopustem žil celý areál Šrámkova statku v Pileticích. Dvorek statku nabídl venkovní trh s masopustními dobrotami. K vidění byla i ukázka bourání prasátka s komentářem mistrů řezníků a prodejem zabíjačkových pochutin. Vyvízíme ovárek tady, prilačku, jelítka, jitrničky tady jsou. Světnička v roubence patřila tetičkám a polenkám, které ukuchtily tradiční královéhradeckou masopustní pochoutku Boží milosti. Tady ve světnici připravujeme takzvané Boží milosti, což byla taková poslední sladká tečka, když byl oběd, že jo, tak cukroví, který se podávalo, byly Boží milosti. Ty se dávaly taky koledníkům, ano. Jinak, jako je to velice jednoduché těsto, ale dříve ne každý si to mohl dovolit. V chudých domácnostech nebo chalupách se to nedělalo. Dělali to jenom jako bohatší rodiny. Návštěvníci se mohli dozvědět také detaily o masopustních zvicích ze života dřívějšího venkovského obyvatelstva. Pro děti byly připraveny tvořivé dílničky, při nich si mohli vyzkoušet předení na kolovrátku, vyrobit dřevěného čuníka nebo jednoduchou karnevalovou masku. Pro děti, které nechtěly tvořit, byly určeny pohádky na slámě, příběhy s vtipem i ponaučením, kde nechyběl dobrý konec. Dospělí si mohli u stánku nakoupit řadu masopustních i jiných dobrot. Vysoká návštěvnost a srdečná atmosféra potvrdila, že tato akce patří mezi velmi oblíbené.